Milí rodáci, existuje překrásná vánoční píseň. A ta vánoční píseň byla napsána zde v Humpolci. Já jako student gymnázia jsem občas, když mě k tomu Marie Kodrnová, ředitelka zdejšího chrámu, pustila, tak jsem hrával na varhany. A tam nahoře na kůru byla stará armada, která patřila kdysi bratrstvu literáckému, což byli muzikanti, kteří provozovali hudbu v zdejším chrámu a měli tam jejich starý notový archiv. A já tam našel krásnou vánoční píseň, byla podepsána, já už jsem zapomněl křestní jméno, Malát, roku 1850. Já jsem si tu koledu naučil, popsal jsem si ji a mnohokrát jsem ji zpíval o půlnočních tady v chrámu svatého Mikuláše. I v Kalištích, v Mladých Křištích. No a když jsem odešel do Spojených států, tak jsem si vzpomněl jednou o Vánocích, ale noty jsem neměl. A tehda jsme dělali velkou vánoční párty firemní a pozval jsem mistra Filase a požádal jsem ho, aby mi k tomu napsal doprovod. Ta koleda měla velice jednoduchou melodii, ale krásnou, ale doprovod jsem neměl. A já bych vám teď tu koledu s Luckou Honzlovou, chtěl jsem říct Jirku, a zaspíval.